Vážení diváci, vítám vás u pravidelného kulturního přehledu. V Tachovském komunitním centru se v neděli 2. února uskuteční burza oblečení pro dospělé. Probíhat bude od 13.30 do 16 hodin. V Muzeu Českého lesa bude v úterý 4. února zahájena nová výstava s názvem Přimda, matka českých hradů se smutným osudem. Expozice představí bohatou historii hradu, k vidění budou také archeologické nálezy nebo historická vyobrazení a fotografie. Vernisáž výstavy začne v 17 hodin. V Tachovském komunitním centru se také v úterý 4. února koná setkání Klubu zdraví Tachov. Tématem je psychosomatika a zdraví. Přednáší renomovaný psycholog Jiří Bauer. Klub zdraví začíná v 18 hodin. A co nabízí programová nabídka kin v Tachově a v Boru? V pátek 31. ledna v Boru promítají od 17 hodin animovanou pohádku Tlapková patrola vždy ve střehu. Od 19.30 nový český snímek Příliš osobní známost. V sobotu 1. února je na programu od 17 hodin rodinná fantasy komedie Doolittle. Od 19.30 pak válečné komediální drama Králíček Jojo. V neděli 2. února v Borském kině promítají od 15 hodin dobrodružný film Cesta za živou vodou. Od 17 hodin snímek Příliš osobní známost. Ve čtvrtek 6. února premiérově uvedou nový český film Modelář. Projekce začíná 7:30 večer. V sálku bývalého sídla Městského kulturního střediska na adrese náměstí Republiky 119 budeme promítat ve středu 5. února od 19 hodin nový československý film Ženská na vrcholu. Na neděli 9. února připravilo Městské kulturní středisko společenské a taneční odpoledne pro seniory. K tanci a poslechu zahraje od 15 hodin ve společenském sále areálu Muže skupina Daliborka z Mariánských lázní. Vstupné činí 100 korun, které si můžete zakoupit v infocentru na náměstí. Ve čtvrtek 13. února od 19 hodin se uskuteční v kinosálu Mže koncert legendární kapely Poutníci k jejich výročí 50 let v country. V pátek 14. února od 20 hodin proběhne ve společenském sále areálu Mže závěrečný ples obou kurzů tance, jednak kurzu pro pokročilé a i pro ty nejen mladé. Na neděli 16. února od 19 hodin připravujeme besedu herečky Jany Paulové s názvem Jak běžet do kopce. Ve svém improvizovaném večeru bude herečka navazovat na svou stejnojmenou úspěšnou knihu a bude vyprávět o svých cestách životních i těch skutečných. Jejím hostem bude populární herec Josef Dvořák. Na všechny tyto akce jsou pro vás připraveny již nyní vstupenky v předprodeji v infocentru na náměstí. Nakonec mám pro vás jedno důležité upozornění. Připravovaný pořad Václava Kosíka s názvem Hvězdy, jak je neznáte, s hosty herečkou Jiřinou Bohdalovou a hudebníkem Davidem Krausem se s konečnou platností ruší. Všem, kteří se na pořad těšili, se velice omlouváme. Zakoupené vstupenky můžete vracet v infocentru na náměstí od pondělí do pátku v otevírací době od 8 do 16 hodin s možnou polední pauzou. A to je z aktuálního přehledu opravdu vše. Děkuji vám za pozornost, přeji vám krásný zimní čas a těším se opět brzy na viděnou.